Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou A prázdný obdelník a začneme prvním cvičením. Společně si přečteme zadání, abychom věděli, co máme dělat. Jste připraveni? Výborně. Tak jdeme číst. Říkej a čti řádek, čtí sloupec. Že jste tady chtěli přečíst tenhle piktogram jinak než říkej, jako povídej, vypravuj, nevadí, i tak se to dá přečíst. Tady někdo, jsem slyšel, že neříkal čtí, ale přečti. Taky se to takhle dá číst. Dobře, tak co máme udělat nejdříve? Povídat si. Mhm. Takže my si můžeme povídat Tady o těch čtyřech obrázcích, co na nich je. Mhm. Místnosti ve škole, tak si zopakujeme, jak jim říkáme. Tohle je třída, tady. Šatná, tady. Tělocvičná, tady. Jídelna. Výborně, ale já si myslím, že ve škole bývají ještě jiné místnosti. Popovídejte si s paní učitelkou, s panem učitelem, s rodiči, které další místnosti jsou ve vaší škole a co se tam také dělá. Tak tohle je první skupina obrázků, a tady, co máme tady na těch obrázcích? Mhm, to jsou. Lidé, kteří jsou ve škole, tak paní učitelka, pan učitel, tady pod nimi kuchař, kuchařka, žákyně, žák, pan školní, paní uklizečka, ale to si také nemyslím, že jsou všichni, kdo pracují nebo něco dělají ve škole. Já si myslím, že takových oseb je víc, třeba pan ředitel nebo paní ředitelka. Dobře, takže máte o čem povídat. Já si tohle to smažu, protože by se nám to tady pletlo. A pustíme se do druhé části úkolu. Takže máme číst. Výborně, řádky. Tak na to si vezmeme vyzáložku. Já pravítko. Tak jdeme číst. Nejdříve společně. Jste připraveni? Výborně. Tak čteme. Třída a tělocvična. Paní učitelka a pan učitel. Žákyně a žák. Výborně, zvládli jsme to. Tak teďka samostatně, ano? A jdeme na to. Já to po vás ještě jednou zopakuji. Třída a tělocvičná, paní učitelka a pan učitel žákyně a žák. Fajn. Přesuneme se na druhý řádek a čteme na druhém řádku. Nejdříve společně. Šatna a jídelna. Kuchař a kuchařka. Školník a uklizečka. Výborně. Teď vy sami Prosím, jdeme na to. Výborně. Ještě jednou to po vás opakuji. Šatna a jídelna, kuchař a kuchařka, školník a uklizečka. Výborně, tak to máme další část a ještě máme číst sloupečky. Tak, šup, zkrátím, takhle ukážu první sloupek. A tentokrát to uděláme tak, já si to zase vygumuju. Tak, a jdeme na to. Nejdříve to přečtete vy a já to po vás opakuji. Tak, první sloupek. Opakuji po vás. Třída a tělocvičná, šatna a jídelna. Přesuneme se ke druhému sloupečku. Čtete nejdříve samostatně vy. Zopakuji. Paní učitelka a Pan učitel, kuchař a kuchařka. A poslední sloupeček, nejdříve vy. Já zopakuji. Žákyně a žák, školník a uklizečka. Výborně. Tak a prověřím vás trošku interaktivním cvičením. Pustím a snažte se to přečíst dřív, než to řeknu já nebo obrázek zmizí. Šatná jídelna. Žákyně a žák. Pan školník a paní uklizečka. Pan kuchař a paní kuchařka. Křída a tělocvična. Paní učitelka a pan učitel. Výborně, tak to jsme zvládli, to už jsme dělali. No a máme za sebou první cvičení. Mělo tři části a my jsme si zopakovali místnosti a lidi, kteří jsou ve škole.